41. díl podcastu Rapové kopačky. Já jsem Zdenda, naproti mě sedí Honza. A vítáme vás u dalšího podcastu. Týden se s týdnem sešel a jsme tu opět. Je to tak, jsme tady Rapové kopačky, my vás vítáme u nového dílu. Máme tu pro vás zase sled nějakých novinek, nějakých alb, nějakých tracků. Takže jdeme postupně na to. Máme to zase moc, dneska probereme Kouja, Eggyho, Molo dvojku, Polygram, Traf, po 10 letech se nám ozvali, takže není čas, ztrácet čas, další 10 let nemáme čekání, takže jdeme na to. Přátelé, děkujeme, že jste se dostali koukat na dnešní díl, pokud tak teď nic činíte, děláte, prosím, napište do komentářů cokoliv, like, odběr, moc nám to pomůže a jdeme na to. Vykopneme teda první novinkou, ale... Novinkou. Stala se smutná věc v rapovém jako světě. Opustil nás rapper Protiva, takže Rest in Peace Protiva. To asi jako nemá dát čemu jak rozebírat, prostě škoda, stalo se taková věc. Opustil nás hlavně mladý člověk, perspektivní. Takže jako čest pozůstalým a máš tu něco? Asi už to asi. Asi ne, má to odpočívá v pokoji, je to smutná zpráva. Samozřejmě, ať nás opustí vždycky kdokoliv, ať už je to rapper nebo náš kamarád nebo kdokoliv známý. Takže nám to moc líto a přejeme na hru jenom ho jakoby, jak to říct, hodně sil. No klid, odpočinek. Říká se odpočinek. Takže to odpočinek. Takže tak. Takže tak obracíme jo. List. Obracíme list. Obrátil to jsme. To máme za sebou a pojďme změnit trošku téma, protože začali jsme teda jak na dušičky. Tak. Jdeme na ten rapík teda. Jdeme na ten rap. Já se tě vlastně ze začátku musím zeptat, co jsi poslouchal, když jsi jel sem do studia, protože mě to zajímalo, co ty jsi poslouchal. OK, tak poslouchal jsem jednoho ještě rapera, kterého teď nemůžu zmínit ještě ho nemůžu zmínit. Jo, on ještě není objevený, tajný rapper. Teď ho ještě nemůžu zmínit, ale poslouchal jsem, kámo, drum and bass, takže asi takhle. Takže nic takže, rapu. Takže rapu jsem se jako nevěnoval, teď cestou sem. No to já jsem se, kámo, po dlouhý době vrátil. Nějak jsem mega chuť poslouchat normálně Rohonyho, takže jsem si dal Superfly, Cassiopeu, Adam Mišík na tracku Berlín, ten track třeba je pro mě zatím, za celý týden, co jsme se neslyšeli, tak úplně jsem jel vlastně furt, protože ten track mě prostě mega baví, a takže vlastně nebudu shoutout Rohony, že jsem jel Rohonyho. OK, já vlastně ještě mám jedno rapový doporučení, který jsem zapomněl zmínit v minulém díle, možná ještě v tom předešli. Já si myslím, že jsme to udělali jenom v jednou dílu a šli jsme od toho. A to doporučení je vlastně Cedric Any Money Mo. Jo, novej track od něj. Už asi 2 týdny, právě se bojím, že je to asi 2 týdny už starý. Jenom takže doporučuju všem, poslechněte si to, stojí za to. Tak. Toto doporučení bylo zadarmo. Ano. Může se stát, že příští dílek za to budete platit. Že bude vypípaný. A... že normálně to bude normálně za paywallem. Tak, přesně tak. Samozřejmě si děláme teď ještě srandu, ale co není, může být, uvidíme. No nic, jdeme teda na první novinku, respektive pojďme si shrnout to, co se stalo v rapovém světě. Tak já tady chci obrovský palec nahoru a pojďme už konečně se odprostit, ukončit ságu Nintendo v Gasony jsou lidi. Protože Nintendo se vymyslel takovou jako marketingovou nebo prodejní jako nějaký business plán, že se spojil s Voltem a přepravovali se Sectionem, vlastně měli takový pizza box, což bylo jak krabice od pici a byla tam právě na tom natěštěný v Gastoni jsou lidi, Nintendo obličej a v tom balíku bylo, Honzo, tričko. Tričko, ano. Lístek na Roxy, na křest. Super. A co tam ještě bylo? To bylo všechno? To bylo plně vše, jenom vše věci. CDčko ne. CDčko ne. Za 1500, za mě úplně skvělá value. Jako, to že určitě. Krásný tričko se Sectionem, když normálně stojí Section tričko 1500, lístek do Roxy, první vlna 4 kila třeba stálo. Třeba. A krabice je prostě hezká. Tu si dáš na zeď vedle nějakého vinilu, proč určitě. Ne? Jako, krásná věc, kterou jako Nintendo zabil a hlavně zase to originální. Tady jsme to ještě neměli. Nebo nevím o tom, že by někdo prodával něco podobného. Ne, jednoznačně ne. To právě cením a možná je to i jeden z důvodů, proč to album vlastně trvalo delší dobu na vytvoření, než bylo řečeno. To znamená, že vlastně on říkal, že do konce leta to bude, nakonec to trvalo o 2 týdny déle. A je to možný jeden z důvodů, ale zase jednu stranu. Měl originální ty reelska, měl originální vlastně trailer svým způsobem a teď originální ještě prodej merče zároveň s lístkem. Za mě naprostá pecka, bylo to prodný prej za 20 vteřin. Jo. Rozváželi to volťáci, takže jim ubydl vlastně starost s nějakou dopravou. Naprosto originální, skvělý způsob. A jen tak dál, až chceme tady to vidět u více lidí, u více interpretů. Byl by to fajn, ale hlavně
byly vtipný strašně ty fotky, jak prostě všichni přijeli ty volťáci k tomu sectionu, kde to oni to dělali, kde to nějaký ty sklady, až nic o tom rozvezli. Ale teda jako chudáci lidi, co nejsou z Prahy, chudáci, jakože někdo třeba chtěl mít takovýhle jako pís, ale prostě jenom pro ty pražský, no. Tak třeba příští release už bude i v Praze, Ostravě, Plzni. Musíte hledat na Vintedu. Klasické Vintedu, četr po kopačky. Uděláme si, máme podcast, tak si uděláme i sekáč rovnou. No nic, jdeme na další teda novinku, což která nás zajímá dost, už tady jako taky se o ní bavíme už dlouhodobě, je nový album od Sergeje Barakudy, 713 až na věky, mám za to? Ano. Má to jako dovětek ještě, který to album už mělo vyjít v březnu, jestli se nepletu? Mělo to vyjít určitě někdy na jaře, mám za to, že klidně v březnu, protože to je třetí měsíc, mělo to vyjít 17. března. Já nevím, proč mám zafixovaný, že v březnu, ale to… No protože 17. března to mělo vyjít, 1.7.3, jakože 713, to je jenom přehozený. Ale nakonec teda nic se nestalo, bylo jako ticho po pěšině, do toho nám Sergej vydal dva singly, směj se teď Ostravu a z něčeho nic teď oznámil na Instagramu, černá obrazovka, 1.11. je to tady. Sergej předtím už dva týdny dopředu třeba už, řeknu tak třeba jednou týdně, vydal nějakou storku k tomu, že už se to mástruje, že to má precizní zvuk, že se s tím dal záležet a už bych se opakoval, kdybych řekl, že se na to těším. Jako poslední dobou, já totiž, jako to zase bude znít jako, že jsem nějaký boomer nebo něco, ale takový jako dospělácký jako rap, nebo jak to říct, víš, jako jaký dospělý jako myšlenky, jak by se jako, víš, jak to myslím, jako… Vím, a my jsme se o tom nedávno bavili, že do Sergeje musíš dospět. Ono to, ale mě, podle mě ten Sergej jako trošičku jako do toho dospěl, že to není takový jako, že pouliční drogy mám tu já, no, ono, že teď je to takový jasně, jako… Jasně, no. On si přešel takovýma třema fázema, si myslím, prvně právě pouliční rap, prodávám celý. Děvko, klekni tady na koleno. 713, všude zbraně, mám Glocka, kapse, kámo, já nevím kde všude. Pak byl Měkej sensei, samá láska, samý autotune. Sergej, povídej dál, ty jsi řekl sensei, nevadí. Jo, sorry, tak Sergej, samý autotune, láska a tak dále. A teď je normální Sergej, ale už ne z té ulice, ale normální rap. Neřekl byl normální Sergej, řekl byl dobrý balanc, jako obojího všeho. Okay. A hlavně jsem třeba na něm přemýšlel, teď tu myšlenkou, že teď když máš ti to tady řeknu. A vlastně jsem přemýšlel, vlastně Ektor je to stejný, akorát já nevím. Já tomu Ektorovi to míň věřím, jak tomu Sergejovi, nebo víš, nebo líp třeba se mi poslouchají tady ty věci, co mi řekne od Sergeje, že to vezmu víc, než od toho Ektora. Hmm. Přitom tomu Ektorovi jasně, že jako se tomu dá, nebo jak to říct, věřit, ale jako, že mě to baví víc u Sergeje, než toho Ektora. Jasně. Protože já si mám možná větší vztah s tím Sergejem, než s Ektorem, to asi za prvý, tak možná taky to tam jako, kdo je takový jako další jako v uvozovkách dospělácký rapper? Napadá ti někdo? Izo třeba? Já jsem třeba přemýšlel nad tím Jixen, třeba Portel, album nebo Obsidian. Tak, no. Nějaký takovýhle jako dospělácký témata, vážnější, nebo že… Jasně, no, chápu, ale víš, je… jako, že když člověk poslouchá právě třeba Nika, nebo nějaký tady jako… Třeba PSH jako třeba, nebo… Třeba, taky jsem taky měl přes prázdniny éru, jak jsem ti říkal, že no, poslouchám každý den jenom PSH. Že vlastně jako, když tady máš ty New Wave jako… Jo, jak jsem říkal, ten Nick, kdo to mi tam ještě napadl, dávno něco vydal. Hugo, James Hugo, Cole. No, jasně. A co třeba myslí, je taky dospělácký témata hodně. No to nový, dokáže rozebrat, ale s jiným způsobem. Ještě. Nová deska, ta je určitě jenom pro dospěláky. Jako to ty normální klasický posluchač jako novýho rapu ti než se nepustí, protože řekne, co to je za dětka. Jako. To je pravda. No. Ale nějak, jako, nějak mu to prostě tomu Sergejovi věřím a nějak mě to strašně jako baví z těch jeho slov. Mm. Že možná mi to přijde jako si třeba, já to fakt porovnám s tím Ektorem, že mi to jako proto nejblíž, protože nemám jinýho jako přirovnání. Napadá ti něco z hlavy takhle? No ne, tak jenom jako, že zrovna Sergej a Ektora, tak jako co se týče důvěryhodnosti, tak bych jsou, tak jsou srovnatelný, jakože nebo vyřeším to prostě nejvíc, myslím. Takhle. Jasně, ale nebo já jsem řekl špatně, spíš jak to říct, jako, že mi to líp prostě zní od toho no, Sergeje. No pro tvé už je to lepší, tak jo, asi. Jo. Asi tak. Že to není takový, že furt posloucháš, jako tady máme holky, drogy, chlasty, tady jsme se vypnuli, udělej rage, a potom ti řekne jako Sergej něco jako v klidu, smysluplnýho, vidíš, čteš ty řádky, to se ním má ten dar i Vladimír třeba, tam prostě vidíš každému řádku nějaký zamyšlení nad tím, nějaký jako příběh, mini, mikropříběh v tracku. Jasně, no určitě, může být. Takže já se na to album teda moc těším. No tak, na to se těšíme, to říkáme už fakt půl roku, no od toho března, že se na to těšíme. Už by to bylo, ty dva klipy nás jenom víc a víc nahltaly, protože jsou skvělý. Dráždě. A jelikož Sergej říká, že tam nejsou jenom dva tracky vypočítavý na hity, a že tam je každý hit. Třeba 8 z 11 tracků, nebo kolik tam má být, budou hity prý. Jsem zvědavý, jsem hodně zvědavý. Jsem hodně zvědavý teda. To je takový jako velký břemeno. Jestli jako. Slovo. A já se trochu bojím, že to má takový ten menší efekt, když to máš v celku tu album, že ten hit necítíš. Ale jak nemáš jeden ten track s tím jedním singlem, s tím videoklipem ještě k tomu,
tak ten hit pochytíš hned vlastně. No, protože to je taky z toho důvodu, že prostě v tom albu máš takových tracků třeba 8 no, a zapadne ti to, protože tam nevíš, kam, co máš dřív vnímat. Jasně. Tak když ti vyjde mezi tím, co jsme tady probírali v posledních epizodách, a vyjde ti pak taková lepecka, jako bylo Ostrava, tak seš to odvařený, protože říkáš, že to je prostě na jiném levelu, absolutně jiném levelu. Takže uvidíme, co z toho bude. To samý, já si myslím upřímně, že na poslední desce od Sergeje, klip a track Bouře, takže v tom albu celý by mi zapadl. Ale jak to vyšlo předtím samostatně s tím klipem, tak to je jako banger jak svině za mě třeba. Protože na... Dobrý příklad za mě. Jasně, no. No, další člověk, který jako nás tady taky dráždí a hlavně jako dráždí tím dobrým slovo smyslu, myslím samozřejmě, ale co taky potřebuje člověk dropnout album, aby se trošku připomněl, nebo respektive potvrdil to, co se o něm říká, nebo ty jeho čísla, protože ty čísla jsou dost kreslený díky tracku Letná, bavíme se o Rohonym. Rohony nám posílá pár líků, nebo ukazoval nám na Instagramu, kromě toho, že hubaří a dělá reklamu na Octagon, což mi přijde, že jako z Rohonyho se stalo trošičku jako inzertní plocha. Jo, že trošku se to všichni jako vzali jako... Ten člověk má jako hype, trošku bych ho zařadil jako do TikTok, jako člověk, který má jako parametry na to, do Clash of the Stars. Nech mě domluvit s tím, že na tom TikToku prostě vybuchlo tam TikToku, lidi si to posílali z začátku mezi sebou, kteří nejsou vůbec jako v repu zapojený, že to je prostě nějaký bizár, že to je jako prostě, že to je bizár. Tak ty lidi to jako poslouchali, měli to srandu, Rohony si na tom udělal jakoby i čísla, nabral to nějaký lidi nějakou tu hudbu, ale spíš má podle mě většinu lidí ne skrz hudbu, ale skrz to jako, že to baví, že je jako vtipnej, tak si to myslím. Ano. A právě toho třeba dost využil, že jo, třeba ten Octagon. Neříkám vložně Sparta, protože Rohony to udělal jako ten track s Manenem a je to takový jako, že to není jako dost vypočítavý. Spíš Sparta o tom využil jakoby ten už velký boom toho Rohonyho, nebo jak to říct, jako... Že ten Octagon už je takový, jako přišel jako ten druhý a furt mi dává větší smysl jako mít Spartu a Rohonyho, protože oba mají takový fotbalový téma, nějakou jako, oba jako jsou jako Spartani třeba, ale u toho Rohonyho Octagonu, že Octagon se jenom přiživuje na ty jako slávy, na ty nějaké čísla, mi přijde, nevím proč, no, to mi přijde tak, jako... To už jsme tady říkali určitě jednoznačně, ale víš co, jako Rohony prostě se zatím jde, zatím bagem těch peněz. Na jednu stranu on asi jako, nevím, jestli jako rapuje z toho důvodu, aby jako... Ne, že k tomu nemá vztah, ale jak to říct, že by nebyl komerční. On prostě má možnost být komerční, tak je. No ano. Že to vyslo vykašuje víc. Protože říkal o podcastu u Tomáše Řepky Red Card, tak právě říkal, že Řepka se optal jako, co dělá s penězma, nebo jaký to je jako být bohatý, vydělávat. A on je tak, Rohony říkal otevřeně, což se na něm strašně líbí, že to je prostě normální kluk, jo. Že říkal, hele, já jsem prostě do toho 5 let sypal jako peníze do toho repu, takže teď konci řeknu, nebo teď konci koupím, co chci, neřeším peníze, jdu do restaurace, koupím si to, na co mám chuť, nekoukám na peníze. Jasně. A prostě, co mi přijde za ten bag, tak já ho utratím a čekám na další měsíc. Což je jako extrémní případ, jo. To je hodně extrém, ale on sám říkal jako Rohy, že to je takový jako, že finanční gramotný není, to sám říkal, a že tak to má prostě nastavený. Je to takový to, možná když se jako ulítneš. Začátku. Víš, jako vylítneš, přijde ti to jako fakt jako v začátku velký peníze, na který vůbec nejsi zvyklý, a jednou ti přijde i druhý měsíc, tak říkáš, tyjo, tak já můžu. Až ofrovat, no. Tak se to má jako hodně lidí, kteří jako začnou vydělat velký prachy. Hodně fotbalisti to mají, že jo? Hodně fotbalisti, repeři, youtubeři, kdokoliv, no. A právě jsem zvědavý na to Rohony, na to nový album, jestli jako potvrdí, nebo co vlastně já nevím ani, co od něho jako chci čekat, nebo co já od něj čekám. Myslím, že to bude hodně podobný Superfly. Že to bude zase že takový... Zase tam bude mít i ty tracky, které budou jako do hospody, řekněme. Zase tam možná na vibe někoho. Z kapely, které vůbec neznáme, jako například na trhu Cassiopeia. Jasně. Jo, někoho takovýho. Horký žeslí, že vysací zámky, nějakou takovouhle brotusáky. Počítám i, že nevynechá to s fotbalovou tématiku. Určitě tam budou mít taky ty tracky jako 10-10, a zase nějakou jako tanečení. Přesně, MDMX jako... taky tam budou, zase to bude takový ten mix. Myslím, že to bude jako pokračování Superfly, ale nebude to Superfly. No tak jsem právě zvědavej, jestli zase jako po tom roce se trošku jako někam posunul, jako, že to bude hudebně zít jinak, nebo že to bude dost podobný tomu. Já se bojím, že pak jako se našel jednu svou formulu, kterou se pojede furt a třeba se lidi už to jako, bude to přehršel. Uvidíme, jsem to strašně zvědavej. To může být, no a asi dokud to lidi bude bavit. Protože třeba Rohony je pro mě velká neznámá. Protože já ho jako já třeba Rohonyho mám radši jako osobnost, právě to jako na tom TikToku, na tom Instagramu, jo. Než jako interpreta. Mně jako internet přijde jako dost mit, nebo jak to říct, že je takovej, že je dost, jako fakt mit, jako absolutně mit, jako hudebně, bez MD mixe, tak Rohony jako je ještě horší jak mit. Jo.
že ten MDMX mu strašně pomáhá těma skvělýma beatama. To určitě, tomu pomáhá no, mraky. A právě má spíš to jako svůj kolem auru toho, že prostě má z toho tu brdel jako. Kvůli tomu si třeba myslím, že si hodně zavřel jako dveře do nějaké jako... No zase jako spojím to jako třeba s Izzy nebo takhle, ale protože tady ty lidi prostě bereš jako nějaký jako tu bránu toho mainstreamu, víš, že třeba právě Izzy otevřel bránu mainstreamu Kellynovi, tady PTKčkovi, takhle to skloním, Patrikovi, že právě třeba ten Rohony třeba, že tenkrát Rohony měl tracky s Nobody Listenem, taky tvrdší, ponurnější, který jako podle mě ho měl, že Izzy vím, no myslím si to, že ten ví o všech mladých lidech, co jako mají tvrdý tracky, kvalitně ví a hlavně Izzy nemá rád jako komerci a tady ty věci. Takže podle mě pro ně třeba jako Rohony odstrašující případ jako. To asi určitě no, ale tak jako je otázka, jestli Rohony mu nestačí ten Hugo Tox, že ho tenkrát vytáhl, nebo jako ten jako OG playa tady. Jasně no, to by mě třeba zajímalo pohled na to Toxe, jo, že jako to dnes, jako kdyby, pohled Toxe na dnešního Rohonyho a jeho album Superfly. Kdyby spíš by tady si dělal to Hugo, tak já bych se zeptal: "Hey Bauch, chrst." Takhle bych začal to rozhovor a zeptal bych se jako co teď si jako myslí o Rohonem. Víš, že tenkrát to našel jako underground prostě tvrdýho tvůrce, jakého to jako raw, drsnýho, špinavýho. A teď to je prostě jako, o, to by to tak sluší. Tak takových otázek jsem mohl mít hodně, například na Sense, že? A jak, jak říká gypsy.cz, jsou otázky, na který se nikdo neptá, to mě neptá. Shoutout Roman Benga. Banga to je určitě podle mě no Banga, teď mu tak nevím. Ale shoutout jemu. Je to tak, gypsy.cz. No a... takže, ale hlavně to album, o tom Rohony, tak se má objevit i v nějakým jako adlibu, nebo v nějakém jako bridge, nebo nějakým jako chorále, tak se má objevit i jeho táta. Já si myslím upřímně, že to bude teda chorál, jak to řval na dvakrát. Takže by, že se pohrál s tím hlasem, a bude to jako nějaký chorál, jako, že tam bude víc těch hlasů, nebo spolu. A musím si představit, že to by mohlo být jako fungující. A teď hlavně vlastně já nevím, protože Ben vydal to album a nebyl tam ten track s tím Rohonym, takže Rohonyho track to je a bude tam na featu Ben Kristovo na tom novém albu. Třeba tam může být jako taková nějaká jako střela. Tak tím pádem to album bude podle mě hodně podobný Superfly i tím beatem. To asi bude furt stejný, no. Já jsem to teda, jako pro mě Rohony furt jako velká neznáma i jako v okolí, jako, nebo jak to říct, v nějakém jako rapovém prostředí, tak mi napište do komentářů, jak vy vnímáte Rohony, jo, protože já vlastně nemám žádný jako nadhled, jakoby. Já vím jenom jako o kamarádech, o tobě, blablabla, tak jako co si o ně myslíte, ale jako ostatní lidi já vlastně jako... Podle mě jsou dva druhy lidí, kteří poslouchají Rohonyho. Jsou to jednoznačně nějaký OGs, kteří poslouchali underground Rohonyho. Jako to... myslíš i teď? Jo, i teď, jakože, i teď jsou a byli i dřív a furt poslouchají jenom, ale ten underground, Tak, ano. Že neposlouchají Superfly, to znamená třeba Australian Open 2016. Jenom to poslouchají i ty jakoby starší nebo to novější věc nějakou, ale Superfly už pro ně je mainstream a neposlouchají to. A pak jsou lidi, kteří ho znají z TikToku, já nevím, teď těch Majalesů, nebo ne Majalesů, z těch festivalů, z koncertu a tak dále. Plus ho našli třeba i na Spotify, protože to bylo velký číslo, no, skrz Spartiany, jakoby Letna. To ano, samozřejmě. Takže a poslouchají ho tady to, a když si pustí ale tu starou věc, tak si řeknou, to poslouchat nebudu, to není Rohony, který ho chci slyšet. Takže podle mě jsou Rohonyho dva posluchači jenom. Jo, a co je otázka, který seš ty, který jsem já, který jsou posluchači, a kdo, a jestli ty starší, ty OG se přizpůsobili tomu novému, což si myslím, že ne. A nebo jsem mu nepřizpůsobil a poslouchal jenom staré věci. Ty jo, Honzo, musím ti říct, že skvělá myšlenka. Já bych ji podepsal. No. A za odměnu mám něco pro tebe. Je. Já hned přijdu. Ježišmarja. Zasloužíš si korunu. Kamo. Korunu Burger Kingu. Že jsi měl takhle dobrý názor. A mě, já fakt to bylo moc hezký od tebe, řekl to hezky. Takže ty máš ode mě korunu jako korunu pro krále. No. Já jsem teď Honza malým králem. Honza malým králem, tak máš tady na své korunu, že za takový názor se opravdu zasloužíš. Takže jen tak dál, Honzo, a těšíme se na další na tvoje názory. Pojďme se posunout k jinému soudku a pojďme trošku zase tady jako být trošku nepříjemný. Jinak Burger King nás pozoruje, pokud chcete, tak můžete. Ale McDonald's má Michalka, Burger King má nás. Samozřejmě, e-mailovou adresu máte v popisku, takže pište tam. Takže pojďme jako trošku otočit zase další list a bejte jako zase trošku přísný. Nebo pojďme se trošku jako... Já tohle, no. Měme rozum jako neberu, nechápu to. Povídej, vůbec nevím totiž, jakoby, jak to chceš pojmout. Hele, včera, když jsme si spolu psali, jako, jaký bude scénář, dnešní epizody, tak já jsem to koukal všude po internetu, Instagramu. No. A nějak jsem šel jako na Million Plus, říkám, jako, co vlastně u nich novýho, protože já jejich accountu hlavnímu jsem dal unfollow, protože nezajímá mě account, kde tam přesdílují, tam přesdílují prostě, kdo něco vyjde na storku, což uvidím u toho jako na osobní účtu, pak to je ten jako hlavní účet Million Plus, takže jsem dal unfollow třeba 3 týdny zpátky.
tak jsem za den šel vlastně podívat se novýho, no a vidím, že Koky tam má pozvánku na koncert a já úplně jako, co to je zase, jako co no. To... Tak hnedu na Kokyho účet, taky nesleduju, že samozřejmě. Počkej, tobě pak můžeš říct, ale proč? Proč nesleduju? Kokyho už. Sledoval to přece jednu dobu, pak jednu dobu, no, přestal, protože Koky udělal v roce 2022, vydal 19. srpna na albu Sos. Track Sos, no. A od té doby pro mě Koky je jako, tam byl ten unfollow, protože jako každý týden sdíle, že ten Sos má 1 000 000, 2 000 000, 3 000 000, což všechna čest, má to poslechu jako svině, ale točit se na jednom tracku, jako, takže pro mě byl absolutně unfollow, protože to si fakt zpomoval zle. To každý post bylo díky za 1 000 000 posluchačů, blablabla, tohle poslechy. No a teď jsem koukal, jak Pero z Gauče, normálně Koky si udělal Beru jim Sos Tour. Po 2 letech frér oživil ten track a jakože má Beru jim Sos Tour. Zároveň na té grafice má stejný jakoby track, vybral ten cover stejně jako na tom albu Sos. No. Takže ono potom po 2 letech bere prostě, jede na tour do 4 měst, jako Beru jim Sos Tour. Jakože mít takovouhle žnímovačku, to je normálně úlet jako. To je no. To jako kámo, mně to přijde úplně, mně to přijde úplně hrozný. Víš, že on třeba vydal nový projekt Office, který vlastně by the way jsme mi zařadili jako jeden z nejhorších releaseů u nás tady v podcastu, protože to bylo absolutně jako šílený. A ty vás jsem úplně zapomněl. No úplně, to víš co, tam i když byl ten track Safe, že jo, single, tak ten vyšel předtím, tak to bylo jako velký, to bylo super, ale pak to bylo na tom albu. A prostě mě přijde jako neuvěřitelný, že po 2 letech vytáhneš tady ten track, který prostě ti dělá tu žnímovačku, ty peníze každý měsíc. Ty jdeš ještě s tím na tu tour a ještě tam necháš tu stejnou grafiku. Já nevím, že jsem já jako fakt jako úplně až tak velký hater, ale tohle to mi přijde jako úplně neuvěřitelný, jako, že máš track, který prostě žímeš. Máš tam, prosím tě, najetou tu tour, kde bude, v jakých klubech? Nebo... Má tam Pardubice, Třebíč, jako malý země, města. Jakože Praha? Mm-mm. Nemá Prahu vůbec? Ne, Praha, 4 malinký městečka, jako, že mám městečka. Jo, takhle. Jo, počkej, už mám video. Koukni se na to. Pardubice, Český Budějovice, Plzeň. A my tam za Třebíč, a my klub Roxy, myslím. Třebíč, Roxy, no. Jako... Ty mi řekni na to, kámo, jak je možný, že ty jako interpret, který každý rok sypeš nějaký věci, nějak chceš být relevantní, zase si šáhneš na ten svůj nejlepší track jako a jdeš s tím dělat tu tour, Beru jim Sos Tour. Ví, to je úplně jako... Co ty si o tom myslíš vůbec jako? Kámo, tak to je hard, hlavně hard, že to nemáte v Praze. Pardubice chápu, Pardubice chápu. Tam přijdou i třeba kluci z M+, že jo? Ale říkám, že v Praze v Hard Rock Cafe zase, kdyby si k sobě vzal Hasana, který udělal už letos dva, zase Hasana. Kamila už nemůže. Hasana by si k ní vzít mohl. Ale... A nebo Desato Dekas. No jasně. A nebo Hasan, ano, Hasan by si ale mohl udělat i svůj koncert a tam by ty lidi přišli třeba. Dobře, no, ale tomu, jako jasně. Ale víš co, teď se bavíme právě o tom, nedávno se taky o tom bavil o těch koncertech, prostě už ta jako ta rapová jakoby ta audience už je tak strašně nažraná z těch různých koncertů, že nějaký Koky někde v Praze, by je prostě, jako v Praze, protože Praha je fakt jako trh sám pro sebe. Absolutně by to tady z někým ani nehlo. Jako. Pro lidi, kteří třeba právě, já třeba řeknu, Český Budějovice, jasně. Ústí, Plzeň. Ne, malých městech, ale těch jako Nový Bor, prostě, Praha, no. Přesně, Nový Bor, Třebíč, nějaký takovýhle jako ještě ty podloka, no, jaký ty jako spádový městečka, tak pro ně to je třeba úplně jako, taky kdyby přijel k nám jako někam do spádový městečka Koky, tak já řeknu, no tyhle super, já jdu, ale v té Praze to nic s nikým nehne, jako, protože to prostě, protože bych šel na Koky, když za týden tady mám jako... Nick Tendak, Jelena, Ektora v autoaréně. Ektora v autoaréně, protože bych šel na Koky, který tady ždíme ještě 2 roky starý track, jako. To je pravda, no. Ale mě, když to fakt chci ten track, já to skipuju, protože jednu dobu jsem tak strašně spamoval, že ten track strašně, mě s tím úplně jako odradil úplně. Ono vlastně je to docela blbý, že vlastně ty rapeři už jsou tak přehlcený, že vlastně tady ti umělci, kteří nejsou na topu, top ten, tak ty vole, jako oni taky nevyprodají jako nějaký ten klub, to je pravda. Víš, že tady máš jako fakt všechny jako v Praze, co ti to vyprodají, jo, právě ten Nikten do třeba teď. Tak dále, Izo vždycky ti to vyprodá, PTK ti to teď vyprodá vždycky. I ten Rohony, kdyby teď přijel, tak ti to vyprodá, ty PSAčka furt to mají stejný. Jasně. Ale právě lidi jako Hasa nebo Koky nebo... Robin Tut asi ti to taky vyprodá. Jasně, vlastně. Robin Tut, Maria, Zutu, Robin určitě, 100%. Ale zrovna Koky a takhle jako menší, to fakt ne, no. A hlavně my se jako furt točíme okolo těch M+, jo, ale tak jako nějaký jako na jeho ranku, jako já právě chci jako někam zabrout. Já si myslím, že kdyby to udělal Dalip, tak ale toho si neviděl strašně dlouho, takže na to bychom šli. Třeba. Jasně, Dalip na to bych šel. Jasně. Jo, tenkrát tady měli být Hakru, teda... Dalip, ale přišel o Hakru. Tyhle, teď jsem řekl to slovo a to jsme cancel, takže... Jaj. No, tak co jsme vlajzl. Byla tady ta nemoc na 19. Tak. A... ale bohužel jsme teda nešli na to, na... Jak se jmenuje? Na Dabliba.
Daliba, no, Hakru. Hakru, no, Hakru. I kdyby jsem právě přijeli Hakru. Měli by právě Foxu 2, dnes to pamatuju, kámo. Tak jenom mi to přijde jako úsměvný, že prostě ty ukážeš to, že jako už si dva, jako reálně pro mě to je známka toho, že si dva roky nic nevyprodukoval kvalitního, ze čím můžeš jako něco vypadat, tak to táš na ten track, na který jako ty lidi třeba možná dostaneš, ale i tak jako... No, když tam nebudeš mít ty hosty. Crazy move, jako za mě crazy move, jako crazy. Já přemýšlím, my jsme slyšeli určitě Kokyho narživo a teď si nedokážu bavit. Já přesně, já vím, jako já bych to rád řekl, to, a to už se fakt lidi budu myslet, že jako fakt jako jsme jenom hejtři, jo, dobře, ale tak jdeme od toho. Jdeme od toho, nebo... Já si pamatuju, já si myslím, že ten názor vím stejně, jaký to bylo. A to už je tři roky, dva roky nazpátek. Koky zní na majku dobře, živě, jo. Úplně jiný člověk. Tak bych to bych to uzavřel. Řekl jsem tak jako kulantně, jak se říká. No ale co není kulantní? Ještě, že ne korpulentně. Korpulentní Spotify, účet, Skippy McDippy. Spolu to. Kellyn si založil, ale to už je třeba od února tohoto roku. Úplně mi to uniklo. Vůbec o tom nevím. Nikdo o tom nevěděl teď. Nikdo. 21. června 2004 vyšel první single na účtu Spotify Skippy McDippy. A to je Kellyn. Tajný účet Kellyna. Kellyn si prostě udělal svůj private account na Spotify. A stojí tam, má tam tři singly, který zní jako skvěle. Třeba Balík trávy a Zásluha jsou fajn. I s tím Zásluha 17. A teď mi řekni, co zatím jako, co si Kellyn o tom slibuje, nebo co to má znamenat jako. Jak to mám chápat? Kdyby jsme řekli tady toto Skippy, tak by ti řekl Skippy, ale bohužel už to někdo použil, takže ten humor je trapný. Shoutout Láďa. No, jak jsem na to přišel já? Včera vyšel teda podcast u Láďe, zdravíme, Láďu se ne, ahoj. A bylo tam něco, že Kellyn si založil účet, nebo Kellyn má Skippy účet na Spotify, něco takového. A já, co to zase je? A říkám si, jak já si to pustím třeba později, že budu mít čas. Otevřu potom TikTok a tam Kellynův tajný účet na Spotify. A já, co? Tak jsem to otevřel na Apple Music, fakt to je on, kámo. Bo to je nějaký AI třeba. AI kámo, účet. Třeba to je AI účet. A někdo na tom solí prachy, protože tam má AI Kellyna. To by bylo jako dobrý business. Kámo, to by byl business jak svině. Ty krávo. Jsou tam jenom tři tracky, jestli se nepletu. Tři. Jsou to nějaký jakože zpívanější tracky, takže to možná nějaký... jako alter ego Kellyna popovýho. Aby protože nechce být třeba jakoby rapper, tak nepostupně bude přecházet v popáře. Kámo, já absolutně cokoliv na se zeptáš. Já vůbec nedokážu odpovědět, protože na tohle nemám jako odpověď. Co to jako je, že ty si uděláš prostě jako svůj jako private account, no. Secret account. A sleduješ to takhle ty tři tracky. No mě to právě fakt připomíná jako youtubery, který mají nějaký kanál, třeba mají primární herní, ale už nechtějí mít herní, chtějí mít vlogovací třeba, tak si udělají Duklok Plus a postupně tam solej ty herní videa, promujou to a pak třeba přejdou během nějaký doby, třeba víc na ten Duklok Plus, nebo Ment, že jo, třeba má druhý kanál, taky herní, já nevím, jaký youtubeři, tak mi to připomíná úplně stejný princip, že ty se založíš vlastně druhý account, který jako chvilku tajíš, necháš to jako lidi nějak jako samovolně růst a pak to začneš promovat a vlastně samovolně přijdeš pak na ten účet, protože už je bude velký třeba. A furt budeš velký ty i ty, protože líbí, že to jsi ty. Kamo. Já bych to třeba hrozně jako viděl, že třeba právě tam bude třeba svoje tři tracky. Všichni se zbláznili, co to má znamenat. A právě by třeba, kdyby nevydal album, tak kdyby jako měl třeba dropovat album, takže třeba album bylo Kellyn, Skibidi McDippy jako album, víš, jakože... Jo, chápu, no. To by bylo jako zajímavý, víš, nebo... Jaký mixtape třeba. Já ne, jako je fakt, já nechápu, co to má znamenat a jako... Prostě asi má očividně hodně šuplíkovek a nechce to dávat na Prime account prostě Spotify, tak se založil prostě... Jako, kdyby ty jsi měl, vole, já nevím, druhý účet na Instagramu. Delul... A kdyby jsi tam dávat svoje Delulu fotky. Delulu Sigma. 12. 12. To je můj pravý account na Instagram. Přijímám jenom real fans. Shadow Pavel Vrba. Ale jako fakt nevím, co si o tom mám myslet. Absolutně out of context, všech out of kontextu na světě. A to ještě na tom TikToku jsem četl samozřejmě jaký jiný než debilní názory na to, že... Kámo, proč to dáváš na ten TikTok? Však to je tajný, proč to tady jako postuješ a to? Kámo. Jo, jako, ale je to tak, mělo to být jako low-key, ale tak to je jasný, že to nikde... Někdy vždycky to praskne. Jasně, už to prostě prasklo, už to bylo u Ládi, se ne podcast, takže i my to můžeme říct. To je pravda. Bylo to teda na TikToku, všichni už to vědí. Tak. Takže tím jsme asi vyčerpali novinky z rapu, co jsme si tak jako vycucali takzvaně z prstu, jak si říká. A jdem se jako přemít, nebo jdem se přetočit list, další list, dneska jsme tady v knižnici. No. A jdeme na hudbu? Jdeme na hudbu, no, určitě. Je to tvé? Je to moje? Kojo nám vydal nový single DNA.
společně s klipem. Bylo to natáčené teda v afrických zemích, kde oni byli vlastně všichni rychlí kluci plus kluci z Gunpointu jsem koukal. A takže tam byli všichni tuti a co k tomu říct, no. Pořád je to ten stejný africký vibe, který jsme slyšeli na albu Late Checkout. Takže se to očividně drží, jako je Alibomba je a tak dále a tak dále. Textově... Já nevím, no. Prostě je to jako furt to stejný. Jako, já tomu to nemám za svý, ale ten track je jako, kdybych už slyšel šestkrát jinde. Akorát s jiným textem, ale i ten beat mi přijde jako u něj generický, u něj. Kdyby to měl interpret, tak samozřejmě se tím jako podliší, jo. Ale u toho Kouča už je to generický, no. Absolutně nezajímavá věc, absolutně, proč bych si to pouštěl znova? A ještě byla chyba, že to vlastně vyšlo místo třeba v 6 večer, o půlnoci. Protože tam byl nějaký asi book, no. Klasický book, ale jako to replay value absolutně nulová. To jo, no. Ty tracky s tím albumem Late Checkout, to je prostě furt to stejný dokola, ale jakože fakt, jako tam se to nepohne ani opít doleva doprava, prostě absolutně nuda, nic se tam neděje. Může to znít dobře, ano, zní to dobře, ale jako tady to už jsem slyšel milionkrát. Právě, ono to zní dobře, mě ten Late Checkout vlastně způsobem bavil. A protože si myslím, že to bude jako jedno album, pak zase někam posune, protože i jeho album předtím, že se jmenoval Focus, teď jsem jistý. No jako teď ale Wiley, Focus, Smack, jo, jo, přesně tak. shoutout Smack. Tak ty dvě alba se od sebe zvukově liší, jenže od toho Late Checkoutu, on už se drží jenom těch, já nevím, afrických beatů, nebo jak to mám nazvat, afrického soundu. No nějaký jako tanečního pop, jako prostě, tak, já bych to, že by to zaobalil, prostě rychlí kluci sound. Prostě tak to tak pro mě zní jako rychlí kluci, že to takový jako mají strašně jako jsou něčím signifikantní, že to prostě něčím jako zní tím jim jako jejich jako soundem, jo, to přijde. A hlavně jako pro mě neuvěřitelný, že jako jsou tady daleko kvalitnější umělci, je liricky nějak jako pro tebe prospěšnější, jo, že ve finále i ten řezník ti možná řekne víc informací v tom tracku, i když jinou formou, ale jak může mít Kojo 300 000 posluchačů. To je pro mě absolutní jako chyba jako v Matrixu, tyjo, to je, že to je jenom jako user friendly, že to prostě pustíš na aux a necháš to prostě tady kolovat v gymech, posilkách, ty holky si to dají prostě, mají protein legínák, se natočí na ten track, pro tady ty lidi to je dělaný, ale to je prostě absolutně NPC hudba pro mě. Jo. Víš, že to je prostě, nebo jsme si říkali o Late Checkout, tenkrát jsme to recenzovali, mám za to, že jsme si říkali, to bude fajn, až bude léto, jar, pustí si to do toho vibe. Kolikrát jsme si to pustili? Já mám za to, že nulakrát. To je nulakrát, no. Protože to vyšlo ve špatný čas, prostě zase, vyšlo to v listopadu. To už nemáš, to už chceš poslouchat prostě Mariah Carey a jako Last Christmas Vem, a jako nemáš jako chuť poslouchat tady nějaký jako taneční vibeový jako Las Palmas, Marbella jako jo, sounds. Ale potom jako zase jsme u toho, je říjen a ty posloucháš jako takovejhle track, já nevím, něco nehodí do té doby vůbec jako, vůbec. To je jako kdyby třeba Smek vydával něco o prázdninách třeba 15. července. Smek je taky svíš jako na ten podzim, já to tak jako vnímám třeba, trošku autisticky asi, ale že ten Smek jako nějaký podzim, trošku tvrdší, špinavější prostě, má na sobě tu bundu jak ty třeba, víš co, je to takový jako už taky podzimní, ten Kojo, to je prostě letní věc, spustíš toho bazénu, ty jo, jedeš prostě pecky, yes. Tam byl to okno pro tebe vydat album, v tom létě, ano, může to třeba neprodat kvůli merči třeba, to lidi kupujou nebo na Vánoce, že tak to nechci dál přes léto, ale to prostě to je tvoje cílovka, v létě to pustit do světa a tohle by se poslouchalo, jako, ale teď to je absolutně nonsens. Jako. Rozumím tomu, ale... A to ještě, promiň, to ještě máš Kojo velký štěstí s tím, že nevydal v tom týdnu, kromě Hardtricka, nikdo tak velký, aby ho jako zastínil. Kdyby tomu, že by třeba to vydal dva týdny zpátky, tak jako o to ani jako nezakopneš vlastně o to. Je to absolutně jako nezajímavý release, jako, hrozně. A je to škoda, protože ten Kojo, už jsem říkal, tenkrát u toho recenze toho Late Checkout, prostě on by si měl ubírat úplně jiným stylem, než je tady to jako taneční jako Ibiza vibes. Měl být trošku jako jiným sproudem trošičku. No, mě právě to album, ten Wiley bavil mnohem víc. Byl super, že jo. A tam jakože, furt to byla taneční muzika, ale nebyly tam, jak se tomu říká, rumba koule. Já když furt u něj slyším rumba koule v těch nových trackách od Late Checkout, furt. A ono už to otrvný, když žel rumba koule, vole, po šestý v řadě, a ne po desátý. A hlavně ještě otázka, jo, fakt out of context, jo. Jaký z alkoholických drinků by si vypil u DNA a Late Checkoutu? Jako, jaký alkoholický drink ti tady ty dvě věci připomínají? Tři mám, no. Kámo, to je... Cuba Libre.
Sex on the Beach. Malibu, kámo. A Malibu, ale počkej, jak se jmenuje, to jak je celý ten... Piña Colada. Jo, Piña Colada. To je, kámo, přesně. To je ten, a víš, jaký co máš ty vibe jako s tím, no, jasně, že no. To je prostě letní věc, nedáš si to k tomu... Kámo, to je dobrá hra. No. Přirovnej chlast, drink, pivo, víno, cokoliv. No jasně. Hudby nebo album. Řekni mi Bulhar. Třeba mi řekni album z... Bulhar Bira Moretti, kámo. No, pivko prostě. Braník prostě. No, máš to k tomu pivo prostě, určitě. No. Izo, to je nějaký úplně hypeouš jako... Tak tam třeba ta Havana, no. Tak to jsou jako lidi, kteří s tím mají ale spolupráci, těma skakuje, no. Víš, jako nějaký jako fakt Koňák, jako... Kámo, nebo no, de, nebo právě, jakože nějaký jako high-end alkohol. Mm-hmm. Když si třeba řekne smek, tak já si třeba nevybavím longáče, jo. Že to je takový jako mix úplně všeho, ze kterého ti to úplně odpaří tu hlavu, jako. Jo, jo, to je true, no. Sergej, to je pro mě třeba jen vodka a soda. Skinny bitch. Jo? No, já jsem u Sergeje viděl něco zeleného teda. Jakože ne zelenou, ale zelený drink nějaký. Tak nám měl Nikolausku, už měl spolupráci. To je ono, ale... Třeba to mě zajímalo, přátelé, co vy, a jako drinky, a jako chlasty? Hasan je červený víno. Ale svařený. Šada Pavel Vrba. Odpověz to, promiň. Ale, přemýšlím, jako... Aby nám diváci napsali teď první jméno repový, na který si vzpomenete, a přirovnejte k němu chlast. Přesně. Nějaký to jsme tady ještě neřekli, nebo i klidně to jsme řekli vlastně, opravte nás. Jo, jo, to je zajímavý, jako, protože člověk to tak vnímá, víš. Dobrý, no. Protože tu hudbu máš prostě spojenou s nějakou jako... Ale i emocí, tak jako i kdyby ti řekni barvu k někomu. Sergej. Černá asi, nebo... Černá, mě napadla fialová, pro těm album a tak, videoklipům. Jo, jako tak, víš co, to je takový ty, to můžeme být tady na psychologii, můžeme tady, to je jako psychologická už věc, jako jo. My jsme teď potřebovali ten detektor lžete napojit na ty prsty. To bych chtělo. U dalšího releaseu mi třeba řekni Eggy, Pussy to Sin, co by si z toho dal k pití u dalšího releaseu? Sex on the Beach. Sex on the Beach? To já právě jako bych si možná dal spíš jako Klavin. Abych vydržel celou noc, protože nový EPčko od Eggyho, Pussy to Sin, no. Jako mně přijde, že Eggy potřebuje mít sex. To jenom je tak nadržená deska nebo věc. Celkově ten Eggy už poslední měl ten release rozbil ten klub, nebo měl ještě předtím ten Anděl. Jo, Anděl. Všechno to má podtext jako s nějakým jako sexuál, prcáním, jo. Sexem prostě. To baví, a tohle, no. To je prostě jenom nadrženecká deska. Jo, to mi přijde jako, chápu, že to má nějaké jako, aspoň to má jako kostru, to IPčka, že se bavíme furt o jednom jako tématu, jo, má to kostru, ano, to jo. Což je fajn. To je intro i outro se navazuje to na své. Což všechno. Je perfektní, a yes. Intro outro mám moc rád. Nebo... Já mám to vždycky rád, když to jakoby má nějaký smysl. I ty skity, když tam jsou občas těch albech, ne skibidy, ale skity, tak to mám moc rád, ale tady mi to chvilka má na první poslech, si říkám, ty vole, to je jako, zaprvé ty tracky jsou strašně dlouhý, kolem všechno 3 minut, je to strašně dlouhý a říká ti vlastně furt to stejný, opakují se ty refrény a jako na první poslech říkám, že to jako nebude moc dobrý, ale teď nějak jsem to poslouchal furt jako dokola a vlastně mě to bavilo, že jak jsem přesně říkal tomu Kojovi, že má nějaký svůj sound, tak Eggy má taky svůj sound a našel se v něm, že to je takový jako, jak to říct, je nasranej, ale tak jako hodně, hodný nasraný, jako jo. Že to není úplně jako drsný jako na sílu, ale že to je takový jako, že je v klidu, ale jako jsem na straně. Ale jsem no, repuje jako o normálních věcech, ale na straně. Tak. Že nerepuje jako, že zabiju tě, tohleto bodnu tě v tunelu, a jako, že u toho na straně. Ale jako, že chtěl bych tě, no to je možná furt jako takový jako... No ne, já tě rozumím, jako, protože... Prostě tu nasranou emoci vyjadřuje slovně, ale si vyjadřuje jinak. Má nasranou emoci, ale slovně si vyjadřuje jinak než na straně. Tak. A tak říkám, poslouchal jsem to potom furt jako na repeat, a jako našel jsem si tam, že to mě to jako baví vlastně, protože to je jako furt nějak jako prvně fresh sound, že tady to nikdo tady nedělá. Ale zase, už se Eggy trošku vykrádá už předchozí dva tracky, v tom prvním, to je hlavně Sešanto Zlatokopovej, tak to má vyložení jako, si hraje s tím, ohýbá ty slova, tak jako na tom Andělovi třeba. Ano, to jsem slyšel taky, přesně tak. Takže mi to přišlo, že už se sám sebe vykrádá, ale třeba track Srdce, tak to mi třeba přišlo z nich asi pro mě asi nejvíc zábavný, možná. Protože to je jako nejmíň Eggyovský, ale zároveň tam cením toho Eggyho, třeba mě to přišlo. Ale jako... Já vlastně ani nevím ten Eggy, jako... Já nevím ještě jak má to čas. Má čas, jako určitě nebudete vynašit žádný soudy nebo něco. Zatím je vidět, že jsi našel ten svůj sound a jo. Podle mě se ho jen tak nezdá. A podle mě se teď bude hodně hrát s tím soundem a s tou flow, řekněme, a s těma beatem se bude ještě hrát do budoucna ještě hodně.
že třeba během dvou let se úplně změní a bude tady nejdál třeba, no. Další věc tam je taky, že už použil to se někdo jako sám své vykrát s těma Dogaklanem. Jo. Že taky udělali zase jako taneční jako klip k tomu nebo vizuál, takže to je taky takový jako, on má, že... On má i to logo, že na tom kufříku. Jo, má ho tam? Jo, vidím, vidím. Jo, je to takový jako, že... Udělal jsem něco novýho, ale už je to letos druhý EPčko, co udělal. Mm-hmm. Možná by to chtělo spíš jako album, nebo já nevím. Jako. No, já si myslím, že ty EPčka to je právě ten důvod toho, že se s tím ještě hraje, že ještě to zkouší, zkoumá, jak to lidi poslouchají, co poslouchají nejvíc. No, ale pozor, ty přesně jak jsi říkal, jako jo, tady zkoumá něco, dobrý, tamhle to, ale kdyby tam byl jako jiný track, úplně některý z ní, tak on se to pochopí, jako, že to má třeba méně poslechu, nebo má na to nějakou zpětnou reakci. Ale když to všechno zní jakoby, v uvozovkách fakt jako na jedno brdo, tak ten jeden sound, tak jako nevím, jako co on si to vezme, protože pojede furt to stejný a zase jako na druhou stranu poslouchá album, který bude mít třeba 35 minut, tady ty tracky, tak třeba jako v půlce už budu jako... To je hodně vyžerpávající na hlavu, no, to je pravda. Jo, protože ono jako neposlouchá se to úplně jednoduše. Ne, to ne, určitě ne, to souhlasím. Mě nejvíc teda bavil určitě track Co to je ZP, Co to je za pocit. To tak výborný. Ten mě strašně bavil, protože tam ten se od těch předchozích tří předchozích tří rozlišoval. Naprosto beat OK, jdeme tomu podobný, ale ta flow, kámo, jako on to sděluje těm lidem, ta mě strašně bavila. A to je přesně ta flow, jako, která mám hrozně rád. Hmm. Když ty lidi to mají, že takhle prodlužou i ty slova, hrajou si s tím a mají tu barvu hlasu vlastně jinou, než kterou jsem slyšel před nich předtím u těch jiných tracků. Takže to je za mě nejlepší track z toho. A pak možná ještě Zlatokop, ale ten Zlatokop asi nejvíc vyjadřuje i to album, bych řekl. Celým tím textem a ten track celkově. Jinak jako, jo, je to dost podobný jako právě Anděl, nebo ty tracky, které jsme slyšeli předtím od něj letos, který vydal. Ale myslím si, že ještě furt má hodně času na to, no. Aby nám jakoby sdělil ještě i jiný informace, nejenom nadržený. Jo, jako, že to... Nebo já jsem mladší než mimo, třeba 21, ne? 20. Jako tím chci říct, že ještě neprcal, jo? Ne, to ne. To počkej, to ne, tak teď mi to vysvětli. Jako. To ne, ale jakože právě, že má ještě hodně času na to jako změnit i ten sound a všechno a ještě furt jako se s tím může hrát. Že třeba nějakou ještě, myšlenku někde získat. Jasně, tak, přesně tak. Jo, uvidíme to, co jako co z toho právě bude. Inspiraci jinde než Uholek třeba ještě. Aha, takhle, určitě takhle tím Egy mě to určitě jako, že mě určitě neodradil, že se pustím další věci, jo, určitě, protože určitě se všech vítězů The Mac v rapu je Egy jako na nejvyšší úrovni a asi nejzajímavější. Mm-hmm. No, můžeme se podívat zpětně 3 roky nazpátek, jak je to Maisy. Jdu se podívat, Maisy, ten se Maisman, že jo, prostě to je za mě úplná jako chyba se takhle přejmenovat, jako, mně to přijde jako. Protože ty máš nějakou... To jako... právě taky, myslím, že Maisy byl hrozně mladý, byl mu třeba 20 v té době, neli míň, myslím dokonce, a právě získal jenom myšlenku, tak rovnou se i přejmenoval. Víš, to je přesně ono, o čem mluvím, o tom Egy. To si právě myslím, že u těch mladých lidí je problém. No. Víš, že třeba Maisy jako má 65 000 posluchačů, má tam nějaký streamy, lidi třeba jako baví, ale třeba to pro mě... Dostala, jo, jo, ale pro mě jako furt zajímavější možná bude ten Egy, jakože je to něčím jako víc freshový, než ten jako Mace třeba. Jo, chápu. Hyny the Kid, tak ten o něm vlastně... Ten úplně je zmizel, no, bohužel. Hyny the Kid, podívám se na to hned a o něm vlastně člověk nic neví, že jo? 5 000 posluchačů měsíčně a šlo o toho, no. Škoda. To je škoda, to je velká škoda. To je nevyužitý strašně potenciál toho. To když se tady podíváme na Maismana, který vyhrál ještě před ním, plus Egyho, tak je u Hyny the Kid strašně nevyužitý potenciál. Já vím, že on tam má nějaký problém, že ten Mac údajně nějak jako potopil. Štípal, ale nevyužitý, no, škoda. Mohl to vyhrát někdo jiný, kdo by to využil třeba líp. Třeba repové kopačky. Klidně. Nebo Krajem, která na TikToku dostává furt obrovský hate. Jo. Protože ona totiž to udělala tak, že lidi hejtili. Tak ona jsem viděl někde vlastně. No. Tak ona místo toho, aby jakoby měla nějakou sebereflexi, že by třeba jako to reflektovala na svý osobnosti, že by se trošku změnila, nebo respektive nedělala by to, co lidi dráždí, než ona ty lidi dráždila. Takže ona jako má jinou jakoby taktiku na ty lidi, že všem nadává, jo? Že třeba tam někdo napsal, tak to je teda fakt skurvený tlak a ona, nebo že tam byl třeba komentář, to si psala na hajzlu nebo něco a ona, no to keď jsem fajčila tvojemu tatkovi. No takovýhle věci, jo, jako kámo, to je normálně pro mě úlet, jako jo. Jo, tak asi můžeme jít dál, no, to nemá cenu řešit. Další release, který tady máme, je Poly Garant Kenny Ruff, Molo 2 po 10 letech a asi začni, je to tvoje. Po 10 letech máme tady pokračování pro Polyho a Kenny Ruff jako podle nich, já si to bohužel tady tu dobu v 2014 fakt nepamatuju, podle nich zásadní album. Co k tomu říct, máme tady nějaký intro, to znamená zpět na Molo, kde má proslov vlastně Polly,
kde promluvá právě tím. To se mi líbilo, to jsem chtěl říct, že se mi líbilo, jak on říká, že za těch 10 let si prošel nějakýma klidnýma i rozbouřenýma vodama. Je vidět, že prostě ne všichni jako, nebo že jsou to lidi jako my a že všichni se procházejí nějakýma obdobíma a tím taky mluvil, ale že i přesto jako si furt žijou jako hezky a tak dále. Co chci říct na té desce, tak mě strašně bavily všechny feety, ale úplně všechny. Ben Kristova to mě dvakrát pokaží, to je taková jako tanečnější muzika, takový na vyšší BPM. Bohužel, ale mám to v nějakém blbém formátu a ty feety se mi tady nezobrazují všechny. Máš tři ku čtyřem. Takže bohužel se mi tady nezobrazují všechny ty feety, protože pojď to má nějak debilně tady napsaný a nemá to napsaný vedle toho. Vidím jenom Štěpán Urban. Jo, a se Štěpánem Urbanem tam byl právě i ten Ben Kristova, jestli dobře pamatuju. Má tam Resta, Bena Kristova, Supa, Under My Pillow, Ego, Alan Murian, mm-hmm. Ben dvakrát, MC Gay, Marcel. Yes, úplně všichni, i ty popeři, ty zpívající, naprosto skvělý beaty, teda feety. Vždycky se mi tam hodili do toho tracku a pro mě to i oživilo to album, protože když tam byl bohužel, řeknu to takhle, ten Paulý Garant sám na tom tracku, tak už to pro mě bylo v půlce té písničky jakože utahaný a byl bys to poslouchal. A vždycky, když tam byl právě jakýkoliv ten feat, ať už to byl ten pop, rap, jak se říkal, ten Supa nebo Ben Kristova, že jo, tak to vždycky pro mě oživil ten celý track a hned to mělo jiný nádech, hned to pro mě mělo mnohem lepší vibe. Track, který bych chtěl tady vypíchnout, tak jsou určitě oba dva s tím Benem, s MC Gayem. Skvělej, MC Gay opět, vole, ten, já nechápu, kde on chodí na ty obraty slovní a všechno, strašně to zabil. A track za mě nejvyšší hodnoty, kde je Paulý jenom celý sám, jestli se nepletu kontrolu to, je 5-1-2, kde Paulý se vyjadřuje vlastně ke své minulosti, o tom, o svých rodinných záležitostech a strašně se mi bylo, jak se vlastně ke svým fanouškům otevřel. A to byl za mě nejlepší a nejhodnotnější track z celého toho alba, Molo 2. Je vám hrozný, že vlastně ti k tomu nemám něco extra co říct, protože vlastně to, co jsi řekl, vlastně, to mám jako z toho ty stejné pocity. Hmm. Nějaký věci tam má navíc to, že Březej říká v tom intru zpět na Molo, jakože to je po 10 letech 2014 a já vlastně z té desky mám pocit, že jsem furt v roce 2014. Je to tak, určitě. Nikam se to neposunulo, ale tak to není ani jeho cíl. Ale tak to není jeho cíl, to Paulý v jakýkoliv desce je takový furt stejný. Právě, to stejný rest, ten dělá boom bap, že tak je to tak jako, ten styl ani ho nikdo nepovoluje, jako se někam jako posunout, ale jak tam právě, když to řekl Paulý, jakož to vyslovil, že vlastně je to po 10 letech, a si říkám, ale kámo, já vlastně z toho, když to poslouchám, tak já mám furt na sobě jako snapback, mám tam jako pennyboard a jako jezdím si někde na ulici v tričku Keep Calm and Drink Tea, jako jo. Že jsem furt jako v roce 2014 a večer jdu na Ask FM a jdu tam sát jako s lidma, jo. Strašně jako člověk se nikam neposune, jako přijde mi to je strašně jako zastaralá, jako ta hudba, jo, že to je strašně, že to vůbec není moderní, nemá to žádný jako fresh nádech. Jediný, kdo tam dává ten fresh nádech, je právě Ben Kristova. Určitě, to je jednoznačně. Díky za toho Bena, protože Ben právě na tom, ale zase, to je ta druhá věc. Pro mě jako nějaký nepsaný pravidla alb je to, že na tom albu musíš mít jenom toho člověka jednu na featu, že dvakrát už je to taky pro mě jako nepsaný pravidlo, pro mě jako vnitřně, osobně. Jo. To stejný, jako když mám rád, když u alba, když se utvírá album něčím featem. Mm-hmm. Taky to nemám rád. Prostě to jsou pro mě nějaký nesený pravidla a tady, když se právě dvakrát objeví Ben Kristova na feedu, tak je to takový jako... Je to zbytečný asi. Já chápu, že ta pecka je dobrá, že mít to tam je fajn, ale mít to tam dvakrát je to takový pro mě zvláštní. Mm-hmm. Čekal jsem od Ega, že tam dá nějakou takovou tu klasický svoje... Jako... Mikofloso debilitu, nějakou tu svůj jako... Tu prostě svůj klasickou jako egovinu, ale byl tady spíš jako judr Michal Straka. Takovej vážný jako. Tak to mi přišlo, že to bylo fajn vlastně. No já si myslím, že Ego totiž to bere tak, že Paulý je taky vážně a že... Nemůže si dělat prdel, jo, s rytmusem mu to je jedno, říkají posrané trence a já, co já vím všechno, jako, že vždycky mikofloso, ale s tím, ještě kde, jo, vlastně tenkrát na tracku s Dalibem byl třeba Ego vážnej, tak tady byl taky vážný, takže on podle toho možná s kým a jak ten track, že asi to pan umělec, který jako dokáže vycítit tu vážnost toho a nebude tam dělat blbosti, pokud nemusí. To celý album má 15 tracků a já jsem měl třeba u šestky a říkám si, hele, tam pro mě jako nic není, protože to bylo takový jako jen kromě toho Noci a dny s Benem, tak jinak to bylo strašně, jak říkáš, utahaný, bylo to hrozně, hlavně ta celá ta deska je strašně dlouhá a pro mě jako... 50 minut je dost. Já nevím, jestli jsem jediný, já jako takový, jak už jako, že potřebuji mít nějaký jako... rozptýlení, nebo furt to musí se měnit, prostě ten mozek už je jako tak zebelněnej třeba, nebo celkýho jako toho světa, že nevydrží jako pozornost prostě poslouchat, jo. Podcast to mi nevadí vůbec, ale u toho Paulýho to bylo fakt jako uspávající až. A
až ta druhá půlka, třeba track mě hrozně byl No Limit. To je takový jako tvrdší, mi to přišlo. Teda doufám, že to je ono. Já bych on, pardon, se jenom pustím, myslím, to je ono. Jo, je to ono, No Limit. Ta je naprosto skvělá. Z začátku, jak promluvá nějaká ta osoba z toho filmu, což mi to umělo úplně Izomandias flashback, z toho vypadá všechno líp. Říkám, ty vole, ten track je výborný, je tvrdý. A fakt to mě, za mě třeba nejlepší track z toho alba No Limit. Jako, to mě bavil, i jsem si sám divil, že ty vole, Paulieho track mě takhle baví, že se dáme do playlistu. Okay. Fakt mě to nadchlo, cover taky pěkný. Vlastně váže to na ten první track, to, nebo první intro, že na dáma jsou žraloci. Když prodížím Chevroletovi, nebo co on to říkal, jaký to je auto? Corvetta. Corvetta. To je což je Chevrolet, ne? Chevrolet Corvette? Já nejsem žádný Jeremy Clarkson, přátelé. Ne, je to Corvetta, je to Corvetta. On má Corvettu sám jednu. Jo. Jo, jako vlastně... 512, jak jsi říkal, taky. Bylo to něčím jako, že být asi o fanoušek. Tak je to hitne něčím asi. Jo, no, jako takhle, spíš je to hitlo i tak, jakoby, že se takhle otevřel. Já když jsem přemýšlel, že mě jako jedno, že se mi takhle Polygram otevřel, protože já s ním nemám žádný vztah. Jasně. A kdyby se mi takhle otevřel třeba Plásnu, Izo. Labelo, Bulhar, Izol, Smek, kde si kdo, prostě kdo, Sergej, kdokoliv, jo, tak pro mě to má asi větší hodnotu. Jenže má to pro mě větší hodnotu, protože mám s tím reperem větší vztah. Jenže chápu, že tady ty třiáčky repeři takhle se otevří. Naposledy, kdo se takhle otevřel, bylo Izo rodinný typ. Jako, to... vole, ano, rodinný typ, ale Smek to taky nějak někde ne. A Smek to měl možná na tom end-to-end, možná tam měl nějaké jako náznaky trošičku. Něco bylo, jo. Ale víš, jako, že třeba věřím, že asi Paulie má, jako, může si to dovolit více otevřít, protože má menší tu jako fanbase, a hlavně on má jakoby, fakt jako takový ty ultras. Víš, že to je prostě jako Paulie Garant jako... Ale mě, když jsme bavili o těch alkoholických nápojech, tak třeba pro mě Paulie Garant je nealkoholický nápoj flat white, jako, jo? Že to je taková jako klasika, ale taky dá se ty hipstři, že to bude trošku jako hipsterská muzika tohle. No to je, tak to jako všichni jakoby okolo Paulieho, tak jsou takový hipstři, oblíkají se jak hipstři, právě kamo teď mají Corvettu, to je přesně hipsterský auto takový, jako jo. Mm-hmm. Takže jako ono to hipsterská muzika je, akorát že z Liberce. Ale já vlastně jako, kdybych to měl nějak ohodnotit, tak bych tomu dal třeba 6 pro mě. Že to je jako, má to svoji kvalitu, Kenny Ruff musím pochválit, skvělý beaty. Až chvilkama to bylo, možná přišlo jako dost repetitivní, že to bylo furt jako na jedno stejný brdo, ale některýma těma beatama si říkám, jo ty vole, má fakt dobrý beaty. Taky jako uklidňující, trošku jak kdybych si pustil, dosáhl třeba koukal na starý vlogy od Caseyho Neistera, jak tam vždycky měl jako instrumentální songy, tak nějaký podobný mít jako dělá Kenny Ruff, takový jako instrumentální příjemný do poslechu. Takže bys Kenny Ruff doporučil, aby dělal beaty na cestách stejně jako DJ. Třeba, to by bylo jako perfektní, to by bylo úplně fakt do klidu, do kavárny nebo někam právě, do tí kavárny s tím svým Macem, prostě děláš si nějakou svou práci. Kenny Ruff mě řekl fakt fajn beaty a za mě nejlepší track určitě No Limit a dal bych tomu 6 pro mě. No já právě teď koukám ještě, že třeba Polygram právě udělal tenkrát album s DJ Witch mezi prsty, který se mi taky velmi líbilo tenkrát. Teď tak jako v hlavě přemlouvám, jestli to bylo třeba lepší nebo horší tady to album. Album třeba Nirvana tady. No. Nevím, no, jako 6 tomu asi sluší, protože 5 mi přijde, že je teda jako hodně přísná, to je moc průměr. Je to hodně jakoby přijde pro nás nadprůměr. Samozřejmě tady jsou lidi, kteří... Ale přijde mi třeba jako i na jeho tvorbu mi to přijde jako trošičku zajímavější, nebo trošku mi to jako... Víš co, ono totiž nemůžeme trát jako na průměr, protože ta deska je fakt jako kvalitní jako kráva, dali se na tom záležet, promluvali to půl roku dopředu, jo. Krásný cover, ty tracky mají prostě smysl, krásná lirika. Já určitě dávám jako body za to, že to je dlouhý, chvilkama utahaný a třeba je to jako můj problém, že ty texty toho Paulieho jsou, je tam takový strašný informací, že to musíš slyšet několikrát a je to takový, že to se tomu až chvilkama, třeba po těch 3 prvních trecích, tak se ztrácíš, že vlastně už jako ani nevíš jako... Máš hlavu jinde, no. A to už jsme zdebilní to TikToku. To jsme možná už zdebilněný my, jo. A třeba to vnímají třeba i to posluchači třeba stejně, jako jo, že nějaký offense to mají úplně stejně. Ne, 6 tomu sluší. 7 je zase příjemno. To tak, 6 za mě bylo ideální, ale jako to řekl dobře. Jo. Pochválil bych tě, ale nemám pro tebe žádnou korunu Burger Kingu, takže. Škoda. Poslední lidi, co tady máme v dnešním podcastu. Jo. Hard Triko, ale Honzo, já tě chci poprosit. Není to tvrdý Ríša. Není to Richard. Je to Enrico. A pokud mu řekneš, že to je Hard Ríša, tvrdý Ríša, tak tě bere jako hejtra a nechce s tou spolupracovat jako. Tak jenom těch, jenom aby jsme neříkal, jo? Já to nemám v plánu, jo? Dobrý, díky, aby jsme to ujasnili, jo? Ať tam máme rovinu. Jo. Takže Hard Triko. Ghetto Romantic.
Tak, rád jsme se doplnili. Vydal teda videoklip, první track z jeho očekávaného alba Global. Kdo nás sleduje na Instagramu, tak ví, že to byla otázka v kvízu. A kdo nesleduje, a ne, tak... to mecenáš, jako jsme se třeba Kisko. Ty vole, tak já jsem tady chtěl udělat promo a ty teď kreslíš nějaký hovna. Takže přátelé, kdo nás sleduje na Instagramu, zavináč Repové kopačky, jsme tam, dejte follow. Yes, tak on, už můžeš se povídat. Tak, co k tomu říct? Videoklip, track a oznámení vlastně celý tour. Tak si každému řekneme něco. Ve velkém oznámil nové album, protože tak to má vykopnout nový album nějakým klipem. Ano. Což taky tomu jako pomyslný bingu, bingo. Ano. Krásný klip. 3-2 na teď, bingo. Bingo. A track za mě takovej jako, taká klasická hardtrickovina, jakože zase jo, takový... To se bude fungovat. Ano, prostě bude to fungovat, jako, ale kor na tu jako hardtrickovou cílovku, tak to prostě bude fungovat úplně nechutně, jako jo. To jasný. To bude, a to hraje ze všech aut. Jasně. Počkej, teď, jenom po těch prvních pár hodinách, to mělo asi 70 litrů, jsme koukali ráno. A kolik to má teď, mi řekni, na YouTube? To se podívej, protože třeba na Spotify to má 240 tisíc přehrání. Ty krávo. Na YouTube 394. Jo, jako to prostě. Tak to jede, ty vole, je jako... vidět, že Hard Rico je prostě tak strašně hot stav a lidi ho chtějí poslouchat, chtějí ho vidět, baví je. A ten Hard Rico jako jo. Ty... Já přemýšlím, kdo měl takhle jako enormní vzestup teď poslední dobu jako Hard Rico. PTK. No, ale jen, vlastně, že PTK no, tady je hodně je dlouho zase, už, no, to... ale to není tak ale taky vzestup. Ten jeho vzestup byl jako ze dne na den vlastně ve finále. Teď Hard Rico jsme poprvé zaznamenali třeba 21 a bylo to jako... No, možná 22. No, 22 na tom přelomu nějak. Mood Criminal, ne? To bylo to černobílý album. Jo. Já jako, co jsem jako pořádně fakt začal vnímat jako nějak ve velkým, bylo mixtape se Sergejem třeba. Od té doby jsem nějak jako hodně nějaké začal vnímat. Ano. Počkej. Ale jako má tam jako dobrý hlášky, jo, typu, teďko ne, to nechci parafrázovat, ale říká tam věci jako, že chtěla si romantiku někde u moře, někde dát jako prsten, kde jsme tady v parku, sedni si, vezmu si tě. Jo, takový jako má tam dobrý jako hlášky a jako já nevím, je to prostě jako, jak to říct, je to strašně jako, je to kvalitní, zní to dobře, ale je to strašně jako tak jako basic, že já vlastně k tomu jako nemám co říct, že to je takový jako, že se to pustím, dobrý, ale jako věřím, že v tom novém albu, že to bude ten z těch tracků, který se jako nebudu pouštět, jako, že, protože tam věřím, že tam budou právě s tím featy s Izem, no, s tak Petekem. Je tam s Izem Narkos, no. Narkos. To slyšeli. Víš, jako, že tam právě bude... Jako, na Rytmus a tam. Třeba Rytmus, jo, to bude třeba dobrá jako cílovka, cílový track, tak to budeme říkat. Já nevím, jako. Já bych se jako vůbec ohodnotil. Mně to přijde, že to se jako ohodnotit jako extra nedá, jo? Že to je... Protože jako my jsme to, tak když to porovnám právě s Narkos, Brick na Brick, jo, tak jsme to se u toho Coacha, je to ten stejný sound, jenomže tady je rozdíl mezi Coachem a Hardtrickem, že prostě tomu Rickovi to funguje jak blázen a možná si radši pustím tady ten beat, na který se dá jako nějak pohoupávat a nějak si vibeit a říkám si přesně Brick na Brick a jedeš prostě typicky v tom autě, Narkos. Ten loket z okna, kámo, koukáš takhle, že? Jasně. A jedeš prostě bomby. Ale jako... Já nechci, aby to vyznělo jako, že to hejtím, jo, ale prostě je to tak strašně jako, jak to říct... Hledáš něco. Ten sound, ten beat je tak jako strašně generický. To jo, u Hard Ricka jo, no. Že to mi možná přijde, že ty beaty má fakt, to má třeba Dollar Prince to stejný. Strašně generický ty beaty, víš, jako... Jako, kdo nemá vůbec generický beat, je smack. To každý, tam taky to Guess the Song, že máš 2 sekundy ten beat a ty prostě poznáš, co to je za ten track. Ty vole, to je pravda. To třeba u toho Harika, pustíš první 2 sekundy třeba z toho Hood Criminal, nebo z toho předchozí alba, což se jmenovalo... Devil's Sun a nebo Secret Eyes. Jo, Secret Eyes. Tak vlastně do 2 sekund jako máš menší šanci, že to poznáš, že ty tracky má, ty beaty jsou strašně generický. Oni znějí dobře, je to kvalitní, má tam zajímavý jako, jako hlášky, ale je to pro mě hrozně generický. Mm. A to je právě ono, že je právě, no, že to je třeba ono, jako, jo, že Sergej má třeba dost podobné myšlenky, třeba by mohl mít, ale ten beat, nebo ten zní to pro mě líp než ten Hard Rico třeba. Mm. Tak jestli se nepletu, já jsem slyšel tenkrát Rika někde v nějakém podcastu, on říkal, že ty beaty mu dělají jakoby... Na míru. Nějaký chápu, že prostě na míru, že oni prostě dělají beaty a on prostě řekne, a že z 90% to prostě dobrý beaty, a když to odpad, tak jim to řekne, to vyhodějí, a že on se i sám no ale popčuje, to víc, on třeba může říct, že to je odpad, ale zase potom, když si potom vybíráš furt ty stejný tracky na jednu bázi, tak to taky nedělá jako dobrotu, že jo. Uvidíme na tom celkovém albu, tady to má být jakoby jedna ze dvou vykopávaček společně s Narkos. Což Narkos teda překonali neskutečný počty poslechů na Spotify, jakože zase banger jak... Jo, Narkos je banger, ježišmarja, to jako to nikdo nemůže ani spochybňovat, to jako je velký track, že jo, to je velký. Ale... Já nevím, jestli to Brick na Brick není náhodou taky na tom albu. Ne, není, to je 2023, to asi nebude. To asi ne. Ten Narkos už vyšlo 31. května. Uf, jo. To je crazy.
No taky, ale já ti nevím, jako, já jsem z toho jako, jsem spokojený, ale ve mně to nezanechalo žádnou emoci. Tak, jenom ten klip by mě zanechal emoci, že skvěle zpracovaný, byly tam prachy, prostě hezký záběry. Furt jiný všechno, lokace. Furt jiný lokace, měl, a měl to hlavně příběh. Hmm. Takový příběh, jako ohranej, že nakonec ho ta Borka teda zradí. Počkej, tak díky, že to připomněl. Jako kámo, tam je, když střelila tu kulku, já mi říkám, to jsem se vrátil do Far Cry 1, 2004. Matrix takový. Jako to bylo jako hrozný CGI, to bylo crazy jako. Ok, ale tak. Jasně, ale jenom jako. Furt jsme v Hollywoodu, no, v českém klipu. Jasně, no, ale třeba kde byla zbraň, kde to vypadalo dobře, tak bylo třeba v Milanji, no, to vystřelilo jako pěkně, že jo. To je pravda, no, to je pravda. No ale když teda vystřelila kulka, od té ženy, od té slečny, od jeho chábřice, tak mu probodla, teda oko, prostřelila oko, tím skončil klip a oznámila se tour, která začíná někdy v lednu, myslím, že 10. ledna, něco takové také. A společně s tou tour je teda extrémnou zastávek, nevím kolik, podívám se, najdu to. A je tam i společně s tím, kámo, byla, no, pražská Roxy. Byla by kámo Saša prdel, kdyby Riko přišel na ten stage s páskou přes oko. Že má jako to oko hajzlu. To by byla teprve jako scénaristika. To by bylo jako režie. No, takže my je teda v Roxy, no, to jsem chtěl říct. Počkej. No. Pavel Ruba, shut up. Začíná to teda v Olomouci 10.1. a Brno má 24. ledna Sasazu. Sorry, ne Roxy, ale Sasazu. Ty vole, což jako Sasazu je big, jak kamo, Riko, máš Roxy, Sasazu a... Farum. Karlin. Kámo, reálně Hadriko je teďkon tak strašně huge, že by klidně mohl dělat normálně Karlin. Karlin. Úplně takhle. Takhle by lusknul. Asi si musí otestovat, nejdřív se dá Sasazu vůbec, no, ale asi že dá. No. Kámo, já si myslím, že Riko je tak, to je zase ono. A ještě tam přijedou hosti, že jo, Izo určitě. To je zase ono. No. Jo, já nevím, jak jede Riko v Praze. V okolních jako městech, vím, v jakých městech asi jede úplně nejvíc, ale v té Praze, já vlastně nevím, jako jestli tady... Třeba v Brně. Samozřejmě Prahu by měl vyprodanou, jo, ale... Ne, bude mít Prahu určitě vyprodanou, já si myslím, že určitě, 100%. Určitě, určitě. Já si myslím, že on by dal klidně to fórum, už teď, jak teď na tom je. Ale Olomouc, Hradec, Brno, Opava, Praha, Ostrava bude vyprodaná, no, určitě. No, ježíš, to bude za minutu. Hned. Hala Tatran, to by mě zajímalo, kolik tam má... Hala Tatran zní jako hodně huge. Jako v Ostravě? No, to bude třeba 5000 lidí, ne, ty vole. Přátelé, kde z Ostravy, tak se omluváme, ale Hala Tatran... To slyším poprvé, že tam je, protože tam se jezdí do toho, ne? Se jezdí do Ostravy. Jo, víš, co to je totiž, jako má sportovní hala tady v Praze. Úplně to stejný. Ale hovno, tak to je pro kolik lidí, ale? Myslím, to zjistím, 17 diváků, ale pro jo. Basketbal, takže... Takže se stání... Nejme to, že třeba 2,5, trojka třeba. No, tak dobře, takže jako Sasazu třeba, no. No, jasně. Já ti říkám, to Sasazu bude pro něj... Počkej, ale tak co je Jablunkov? To je Slovensko, ne? Ne, to je Jablunkov je někde strašně na kraji, už pomezí jako republiky. A víš, už je z Jablunkova? Ty vole, jo, někdo Drahoš, je, Jirka Drahoš. Jo, to jsem někde slyšel Jablunkov, ty ono, jo. Trnava, pozor, Žilina, České Budějce, Teplice, Kuty, klub Cuga, Trenčín, Plzeň, Cheb, Nitra, Prešov, Liberec, Bratislava a Banská Bystrica. Jako kámo, tento jako hard jako to vzal jako fakt global. Ty vole jako. Global jak svině, no. Má tam i mraky toho Slovenska. Tak ta tur se jmenuje Krimi, dvě i uprostřed. Hm? Ty vole, tak proč ne? Já, jako super, ty vole, jako... Hujčák svině, ať to vykešuje jen tak, jako jen do toho. Jasně, to určitě, ne, jako já, protože nemám ani půl slova, jako, proč ne? Znači to určitě vykešuje, jako ty, když už může. Tvrdý Enrique je super. No nic, no. V Trnavě se ten klub jmenuje Ape Club, kámo. Tak to je... Tam asi počkej, bude... tady v České Budějovice se ten klub jmenuje MC Fabrika. To je nějaký rapper, ne? To je jaký to MC Fabrika a to je cool. Na featu s Polygarantem. To je cool. No nic, no, takže když jsme znamenali album, nebylo oznámený, ale kdy to vyjde, ale tím, že začíná tu 10. ledna, tak počítám, že do konce roku 100%, takže listopad prosím bude jeho. To bude něco před Vánocema, protože bude muset dropnout merče. Bude merč určitě, no, takže jako, myslím, že bude huge. To on se nenechá ujít asi. Tak jo, takže Hatriko, těšíme se moc, já se nejistě těším na Rytmuse a jdem na to. Já na PTK, protože poslední dobou jsem si vlastně skrz to protivu vlastně jsem si uvědomil, že vlastně PTK je takový jako tí z toho stejného pytle jako protiva. Jo, tady ty jako schizo, řezník. No, schizo vlastně. Tady ty jako a hodně underground jako lidi, Darwin třeba bych tam i zařadil. Jo, to je nějaký nebylo. Víš, takyhle jako lidi, že to je ze stejného pytle. A vlastně PTK je jeden, který jako by z toho pytle jako prostě vypadl. Vylítnul, no. Vylítnul, víš, jako...
nějak se na něm přemýšlel, říkám vlastně, i když jsem si pouštěl starý věci jako od PTK, tak si říkám vlastně, že se jako hrozně posunul, jako že to je... Možná, hodně, jako, no. Že to má jako stejnou myšlenku, všechno, ale kvalitnější. O dva levely prostě víš. Když si představím, že když jsem byl ještě na střední, na nějakém druháku, třeťáku, tak on byl v Příbrami, v klubu, kde se tam šlo, já nevím, 200 lidí, třeba 300. A dneska to by tam ani nejel podle mě do toho. Ale byl tam i Bulhar, takže... Jo, to je pravda. Byl tam i Bulhar. Jo, jako, to je člověk, který taky jako se tam všem řekl, hele kluci, díky, bylo to s vámi super, ale já už jdu k velkým klukům, jako, víš. No, takže tím jsem jenom chtěl říct, že vlastně, já ani nevím, to, že PTK je vlastně fajn. Jo, jasně. Můžeme se posunout teda. No tak když jsme teda rybové kopačky, tak rybáme za sebou, jdeme na fotbal. A já teda musím kopnout teda tím, že ti chci pogratulovat, protože ty si typnul správný výsledek derby, Honzo. Honza typoval 2-1, já 1-1, Honzovi se to teda splnilo, takže mi řekni prosím tě 7 náhodných čísel, já si jdu vsadit. 3, 7, 8, 11, 21, kolik jsem už řekl? Já právě nevím. Ne, dobrý, takže derby, no. No tak myslíš, že to řekni něco ty mi o tom řekni. Jdeme na to. Derby, co k tomu říct. Kdybych to nevěděl, Slávě vyhrála teda 2-1. Tipnul jsem to. Jeden gól, ten první zařídil. Ty vole, teď mi to vypadlo. Kámo, Mojmír chytil, nahrál mu El-Hadji Malik Diouf. Ještě jednou to řekni. El-Hadji Malik Diouf. Ale ještě jednou. El-Hadji Malik Diouf. A druhý gól. Tvůj oblíbenec, Christos Zafiris. Christos Zafiris. Shoutout Mat 1-2-3. To jsme nedávali vůbec shoutout Matovi, protože Christos Zafiris. Ale zase, většině druhý, vole. Prostě to už, vole, to už tady bylo. Nemyslím Letnou. Myslím, já chtěl bych být jako Nikolaj Stanču. To si myslím, že jako hodně nepravda. Kámo Pokáč. Co, to jde kde je mu konec, ty jo. To jako... Ty krávo, jako já chci jako Nikolaj Stanču, to si zabil, jako. Já, když dal ten gol ten Christos Zafiris, já tě nechtěl psát, já nejsem jako provokatér, jo, ale ty se chci říct vlastně. Tenkrát ty jsi mi vždycky psal, a jí ten Christos Zafiris je ohovněné, on nedal žádný důležitý gol, tyjo, proč máte tak rádi, teď vám to vrátil, no. No tak to počkej, tak to stejný můžeme říct Volaženovi, když je poslední derby vám nahulil takový gol. To je pravda. A ještě to byl výhry, takže zase druhý. No. ne, jako určitě jako skvělá střela, která byla absolutně skvěle trefená. Jako pozor. Kámo, R1, L1 a tak. Bčkem a střídíš to prostě, ty vole, přímou, ale v druhém polotně. Jasně, teď to chci říct, ale to se týče umístěný střely, tak kdo to má na noze, teda jako umístěný, jak Leo Messi, teda mi přijde, tak je Rahmany, kámo. Jako... Protože jako, sorry, ten jak to poslal k tý tyči, takovýhle kousíček, jakože, víš co, z normálních okolností, kdyby to kopnul vole Sáček, Wiesner, já nevím, nějaký ještě další kopyto, tak jasně, že ten Kinský to jako chytí, ale kámo, když ten Rahman je to střelil fakt přesně k tý tyči, ty ten Kinský tam vlastně jako mu to proklouzl mezi prstíkama, že jo? No hlavně tam jde o to, že v prvním poločase Zafi takhle dal ten krásný gól, a v druhém poločase Zafi střílel úplně stejně, ale Vindal už to chytil, ale úplně stejná střela, úplně, ale chytil to. Jo. To mi na tom přišlo vlastně ten bizár, že jednou to pět Petr chytil a po druhý strano nechytil, pak chytil. Záleží asi na nějaký, nevím. Já jsem třeba neviděl samozřejmě, i tak je Vindhal jako nejdál tady, jako samozřejmě třeba se vyhodil Lukáš Pečeně z Live Sportu, že Vindhal jako je absolutně, já to nechci vůbec zkolmolit, ale že Sparta by měla si najít prostě ve zkratce jiného brankáře. Proč? Lukáš Pečeně podle mě v Live Sportu asi vypadly pojistky, protože co to je za názor, jako to jako úplně... tomu, jako, že půjde pryč, jako, že ho ne, že chytá špatně, že je prostě špatný. Což si nemyslím, jako. Asi nemůžu soudit. Protože většina gólů, co Sparta dostala i v tom skóre, to byly prostě naše chyby. To nebyly góly, že někdo nám prostě dal Zafi, krásný gól, nedá se nic dělat, OK. Ale to byly ze Slováckem, to byly snad jedna, dvě chyby. Olomouc, to tři góly, tři chyby. Zrovna ten Olomouc, co jsem viděl teda ty góly a tam vím, že jako byla teda chyba obrany. Ale tak jako ten brankář jako musí zareagovat, no. Jo, no tak zrovna Kinský jako do toho derby vytvořil nový český rekord v počtu neobdržených gólů, asi 7 zápasů po sobě nebo kolik. Ale jako buďme upřímní, ta obrana jako dělá taky nějakou magii a dělá zásadní magii, že jo, v tom. Jasně. A no, potom druhý gól vlastně, to byl ten, jo, to byl ten Zafi. No a první gól vlastně Sparty. Ten Rahmany, to za mě bylo jako fakt taková čudla, že to je jako... Čudla, ale kámo tak umístěná, krásná, že nešlo nic. A hlavně prostě, z místa.
A hlavně z místa a hlavně Kinský měl teda zakrytý výhled, teď nevím, jestli zimu nebo hlaš, zimu myslím. A hlavně by mě strašně zajímalo, jako, co on si říkal v hlavě. Jako, tak byste mě chtěli koupit, tak tady to máte, jako, víš? To si myslím, že mu bylo úplně jedno. Myslíš taky Fredu Masiho, viď? Což je jako můj pohled na to derby teď. On přišel do Sparty s tím, že bude za rok, za dva do Německa. Víš, co si řekl? Nevím, co. Jako tenkrát řezník. Kde je moje kilo? Jo. Jo, takže, nevím, mě to možná celkově přijde, že vlastně to je jaká moje jako vnitřní teorie, že prostě toho derby už jdou ty hráči prostě u nás ve Spartě, že tam, když si vezmeš, tak máš prostě 8 cizinců, 3 Češi, jo? No. U vás to bylo třeba 8 Čechů, 3 cizinci, že prostě pro ty Čechy, že to je víc motivující, jasně, jo? Jasně. Že třeba, když tam třeba místo třeba plásnu, Kána nebo Lačiho, byl třeba Sáďa, tak prostě věřím, ten Sáďa třeba půjde z overallu třeba 77 na 82 jen toho vízne, protože prostě pro něho ten zápas je jako pro Lačiho samozřejmě taky, ale třeba věřím, že ten Kán to pro ně není tak jako, že Lači už taká ta mentalita, jo? Že on prostě tu Slávy fakt nemá rád a chce, pro tu Spartu bojuje, jo? Je to taky můj oblíbenec, ale třeba ten Kán je takový, on je skvělý fotbalista, ale možná v tom zápase by byl platnější jako Sáďa. Hmm. Ale zase, pobyt je každý generál samozřejmě. Jasně, no. To je stejně, že bys mohl říct, že místo Latunjiho tam měl dát vole Rahmaniho. A třeba ti takový figure no, dva. To by to třeba mě o Latunji tam přišlo daleko zajímavější, protože ten je prostě strašně vysoký. Ale teda, co teda o Latunji musím strašně vytknout. Jak se, to je chlap, co má 2 metry, 100 000 kilo, ale vole, furt se válí kvůli každý hounu. To mi přijde úplně neuvěřitelný. To je trapný, jako. No. To je fakt jako… Ale Chory dělá to stejný. No, jenže Chory je jako vám… kokos, ale že jo, rozumíš, víš co, to je jako bohužel jako… Myslím, mě zajímá nějaký… Jako tak je Latunji kokos, ale… Tvoje postřehy z, jako z tribuny Sever a tak dále. Co vlastně je Chory jako, jo, že všichni takovou Choryho nechceme, tam zpívá Ude Slávě, jo, a najednou všichni Tomáš Chory a už čím na tom Twitteru, už si mě získal, už křičím i jeho jméno, jak je to všechno taky jako… To určitě nejsou lidi, ale z tribuny sever jako furt odmítá křičet toho jméno. Jako kámo, pro mě… Ta nejnižší část, no, nejnižší na té tribuně samozřejmě, tak. Nejnižší jako v nějakém postavení. Kasta. No, na nějaký kastě, kámo, nějaký pyramidě. Indové, tribuna sever, nejbližší část tomu speakerovi vlastně. Až po ty bubeníky, to je jako půlkruh, si myslím, že to je vždycky ta největší jakby fanbase toho, tak tam je ticho prostě, tam je ticho. Je to vše jako fakt úsměvný, že prostě ty lidi tam jako říkají, že už slavíme jeho jméno, už mě baví, jako úplně povrchní, jako úplně pokrytectví. Pokrytectví. Ale samozřejmě, pokud jsi z hlavní tribuna, jsi normální base fanoušek, jako už ho křičíš. Měl jsi s tím jako škrdle, ale teď jak podle mě si hodně lidí získal tím, že nestavil ten gol proti Plzni, takže neukázal, že není jako Krmenčík tak vypatlaný a že prostě je platný pro tu hru a že on i v těch rozhovorech říká, že prostě Slávě toto tamto jako že musí, no, ale na to lidi to funguje. Prostě jasně. Na to lidi to funguje. Udělám jako oslý můstek. Víš, jak tenkrát Tomáš Chory říkal, že by chtěl rozjet za Spartu? No. Tak se mu to částečně podařilo, protože český nároďák trénoval nahoře na Strahově. Pojďme se tak nároďáku, jo. Vyhráli jsme 2-0 proti Albánii a já jenom jako takovou myšlenku, jo. Pamatuješ si tenkrát repre za nás, prostě to byl Karel Brickner, vole, Poborský. Tak za nás jako. No tak jako, když jako já si pamatuju už já, když jsem byl jako malej, tak jsem vnímal jako, prostě Bricknera. Jakože třeba Euro 2008. No jako nějakou tu jako od třeba 0,5 do 8. 2,4 se nepamatuju, 2,8 jo. Ale víš, jakože takový, jakože ten Brickner prostě, jo. Tady ty hráči Baroš, Koller. Víš, i když třeba už končil tu kariéru, už tam nehráli, ale prostě ty hráči Rosický, tam máš prostě bereš jako, to jsou ty pánové fotbalisti. Páni fotbalisti, no, určitě. Ale teď, kámo, ta repre nemá ani svůj základní kostru jako. Jediný, kdo tam hraje stabilně a dobře, je Tomáš Souček. No. A jinak všechno se to jako střídá, víš, to jako, jo, no, podle formy. Že já když si vzpomenu jako na nás, co tam bylo za tu skupinu. Jenže taky v té době byl taky každý druhý v cizině, víš, co jsi řekl, právě ten Nedvěd, Rosický, Ujfoluši, Řepka, kámo, nevím, kolik dalších jmen, Koller, všichni hrají v cizině v mnohem lepších ligách, než jsou Česká. To dneska, kámo, máš tak strašně výjimečně. Teď je někdo, kdo hraje v cizině. Pletňon Souček s Toufalem, Černý. Šik, který ani nehrál, teď místo Chorýho, kámo. Podle mě Šik totiž má nějaký jako… Ik repre. A hlavně má nějaký, kteří říct, nějaký svůj blog, protože to bylo nějaký vyjádření i od nějakého Leverkusen, CEO, blablabla, no. Že jako dal mu tak najevo, že prostě jako nemaká dostatečně. Že prostě jako, že chce sice hrát, ale nic pro to nedělá. Pod, jako mezi řádkama. Jo. Takže jako… No. Že možná tam nějaký ego hraje něco jako… Božek taky hraje v cizině, ani hraje v té repre. Taky. Božek tam měl dvě šance proti Albánii, ani jednu neproměnil, ale vlastně taky vlastně jako… Kde on to jako, kde ty lidi mají brát ty minuty prostě, i tam jako fakt ten nejlepší hráč je Souček prostě. Ale na něm vidíš prostě, to je přehled. On bojuje, jak za ten vezem. Vlastně. Teď byl dokonce i potom derby na Slávy, byl v kabině. Jo, to viděl jsem vlastně, jak jsi mi o tom říkal, viděl jsem v Reelskách, takže…
jako Tomáš Souček, prostě, ať slávista, tak prostě je to sympatický člověk a strašně ho jako... To je prostě good guy. Hodný, prostě. Přesně, hodný kluk, prostě chlap, prostě. Jasně. A za ten tým položí život, no, ať ho hraje za kohokoliv. Za West Ham, nebo... Jenom za Spartu by asi nepoložil. To asi ne, no. Ale... Jo, i kdyby na to přišla, byl jen takový hodnej, že on jako... ne, to jako nevím, fakt české repre... Já nevím, hlavně jako nevypadáš ani jako stadion, jo, že prostě tam máš, tam, já jsem to viděl. Já jsem to repre ani neviděl teď. Tam 3/4 lidí, možná, a už nepřeháněl, 60% lidí byli Albánci. Jo. 50% Albánci, jako jo. To je neuvěřitelný, jako to... Víš co, ty jsi třeba na hlavní tribuně a tam prostě jako... Jsou Albánci s vlajkama, kouří tam cíga, když nemají. Jo, prostě když není poptávka, tak to využijou jiný, no. To je prostě, ale ty Albánci jak jako, ale ty Albánci dostali gol, fandili, prostě tam vidíš, jako ten, jakoby fakt ten český národ není hrdý, jako, fakt není hrdý. Víš, máš ty Albánce, který prostě, ty jo, jako tam jedou za, furt nějaký pokřiky, jako až možná chvilkem jsem si říkal, že to je fakt slušný Balkán, ale jako ta repre, prostě ta Česká republika, jako crazy mi to přijde. Jo. Takže k tí repre jako, takže jo, ještě dneska to je by the way 18 let, dneska, by the way je 14. října, dneska to 18 let, co Petr Čech si udělal tu hlavu, kámo, nebo mu fakt to udělali. Jo. Jo. Tyjo, hustý, 18 let. No vidíš, a to je další hráč, Petr Čech vlastně, legendary goalkeeper, my teď ani nemáme... Tak máš Vaclíka, třeba měl si Vaclíka. Kámo, my teď nemáme ani jako jedničku v bráně vlastně. No, měl si Staňka chvíli. No, chvíli, víš co, že to prostě nemáš jako ten... Kdo teď chytal? Matěj Kovář. Kovář je výborný jako brankář, výborný, ale prostě tak to měl nepředstavuju si, že by to měl být jako nabrován jako goalkeeper. Přitom jako Česko mělo vždycky dobrý goalkeepery. Jo, to je pravda, no. Ale tak bychom měl pokračovat furt jako ve finále. Ale na to řádte už dáme čas, protože my jsme byli repové kopačky. Děkujeme, že se koukali až sem. Pokud vás podcast bavil, tak určitě like, komentář a uvidíme se a hlavně se uslyšíme i v příští týden. Já byl Zenda. Já byl Honza. A mějte se krásně. Krásný den, ahoj.